sami, že existuje více než 300 definic stáří, která je ta pravá. My stále čekáme na to, že jednou zestárneme a věříme, že se toho nedočkáme. Že zemřeme zdraví a jak říká moje příbuzná teta, život začíná v 70. Takže kdo z nás už je starý? Myslím si, že nikdo. Takže se stále všichni připravujeme na to, abychom k té nějaké pomyslné metě došli, pokud možno v obstojném zdravotním stavu. Držím vám palce a jsem rád, že mohu být mezi vámi. Je to po letech poprvé, že se vracím mezi osoby, s proměnutím říkám blázny, pedagogy volného času, zážitkové pedagogiky, protože když si v 90. letech mě to hodně naplňovalo a byl jsem tomu rád. A moc děkuji tady kolegům, že nás všechny pozvali a já to říkám takhle, pošlu vám to i písemně, protože určitě za všechny mohu říct, že se tady cítíme velmi dobře. Referát se týká nás, kteří se narodili v minulém tisíciletí. Cítíte, prosím, jak jsme hrozně starí. Ne století, tisíciletí. Takže víme, že pubertáci si myslí o adolescentech, že jsou starší. Adolescenti o těch mezi 20 a 30, 30-tníci o těch dalších, my si to myslíme o těch, kteří už starí nejsou. Takže kdo je vlastně starý? To je úplně stejné, jako když za chvilku budu mluvit o kvalitě života a našel jsem, nebo údajně na Google, je 16 milionů definicí kvality života. Která z nich platí? Ta vaše, prosím. Nechci do toho nikdo mluvit, protože tak, jak vy přistupujete k životu, tak se vám to vrací. Že se na lidi usmíváte. Nahlas? Jo. Že se na lidi usmíváte a že máte radost každého dne, třeba i poděkujete někomu za to, že jste. Slíbil jsem panu kolegovi, že nebudu mluvit dlouho, ale jenom chci slíbit, že pokud dostaneme někdy nějaký sborník, tak by tam mělo být 9 hudných stran, takže jestli budete mít zájem, přečtěte si. Pokud ani to vám nebude stačit, tak na závěr e-mailová adresa odpovím každému, kdo osloví. Protože jsem radši za kritické připomínky, než abyste mě hladili. Vy ve vaší praxi určitě hladíte, protože jsme všichni z pomáhajících profesí, nabízíme kus sebe těm druhým, kteří půjdou v naší šleky, předáváme jako kdyby štafetový kolík, tak se skláním před každým z vás. Stalo se mi snad po druhé životě, že na nějakou akci přijel někdo z mých studentů. Mám ji tady. Tak. Mám rád různé citáty. Jeden, kromě tohoto, jeden, který se týká nás všech. Všichni ležíme v příkopě, ale jen někteří z nás se dívají na hvězdy. Oscar Wilde. A ještě co se týká pedagogiky volného času, asi před 2 lety jsme byli v rakouském Gamlingu a ve fasádě rodinného domku, těsně pod střechou, pod okapem, pod rýnou, byl vyrytý nápis Nice die Zeit, denn die Tage sind kurz. Jistě víte, že užívejte si času, nebo dny jsou krátké. To je takové naše heslo, které snad bychom měli stále naplňovat. A teď je otázkou, jestli opravdu dlouho mluvit o stáří a stárnutí, když daleko povolanější o tom se zmiňovali lépe než kdokoliv z nás, protože to cítíme na sobě, jestli už máme nějaký zdravotní neduch, nebo jestli doběhneme tramvaj, nebo se zadýcháváme, když se podíváme, pánové, za nějakou mladší, nebo cokoliv jiného. Cítíme, že už to není tak, jak to bylo dřív a bojujeme. Každý den bojujeme. Rozhodně budeme mluvit o kvalitě a smyslu života, ale krátce jenom. Měli bychom, teď vaříme polivčičku tady místním,
o významu pohybové aktivity, určitě ano. A jsem propagátorem zážitku i ve stáži a jak se několikrát opakovaně zmiňovalo jméno profesora Třikniškeka, pracujícího kdysi dávno na univerzitě v Lüneburgu, v severní části 60 km od Hamburku, tak on říkal, že je to opravdu v lidech. A když si dávno, když jsem si s ním povídal, tak on mi vštěpoval myšlenky, s kterými žijí dodnes, ale to vy máte také, protože vás ovlivňovali vaši rodiče a vy to přenášíte dál vašim dětem, vnoučatům, někteří z vás. Vybíral jsem pár fotografií, které se mi zdály příjemné, tak tento starý pán určitě moudrý, má ve svém obličeji množství a množství toho, co prožil, a přitom je rád na světě. Nevnímám to tolik, ale je, protože on to tak cítí, že může děkovat za to, že prožil život. Někde jsem objevil, že stáří může být obdobím ztrát, možná i úpadku, ale teď je otázkou, co lze považovat za ztrátu, protože ztráta vždycky nás jako nějaká výzva posune o kousek dál, nabídne nám jiné vidění našeho problému a podpoří naši snahu pořád bojovat. A jestliže řekneme už dost, tak se dostaneme do pozice takových nějakých osob, které už na něco čekají, pár takových snímků tam bude, a kdo ví, jestli se dočkají. Nebudu povídat jednotlivým služkům, které tam máte, protože vy jste ty charakteristické znaky už máte přečtené a raději se pokusím dál, abychom se zamysleli, jestli je stáří taky sociálním problémem v naší republice 100%. Škoda, že tady není moje předřečnice, která nám tak krásně povídala o místu, kam bychom se rádi podívali, a protože praktice někteří třeba neznáte, tak vás tam zvu, i když od Brna je to daleko. Krásný střed města a ještě Libín, nádherná rozhledná, odkud vidíte až na Alpy, tak zajděte si tam. Uvidíte, že s proměnutím nekecám, a zajděte si tam. A navštívíte i tady 20. června, děláme tam na jejich akci. Jděte se podívat. Takže jestli sociální problém, ano nebo ne, určitě ano. Zvlášť naší společnosti, kde se sice hodně věnují peníze, každý měsíčně platíme, že na sociální a zdravotní aktivity, a potom, jestliže se chceme někam dostat, tak se tam nedostaneme, protože obsazeno, musíme být pořádník, tak jak se kolegyně tady ptala. A je to velmi svízelné a ne všechny podmínky jsou takové, jaké by měly být. A je dobré se podívat do sousedních zemí, takzvaných vyspělých, kde tento problém vyřešený je, a stačí lidé i na konci života žijí důstojně, co se nedá říct o některých našich pracovištích. Vybral jsem dva snímky a tyhle dvě dvojice měly štěstí, protože mají partnera. Nevím, jestli už se vám stalo, že vám partner z nějakého důvodu odešel, nebo děti dokonce, a že žijí sami, samozřejmě finanční poměry s tím spojené, stísněné, ale ti dva jsou spolu, ale každý sám. Ti vedlejší dva někde u pláže mají radost toho, že jsou, a jdou vstříc každému dní. O zdraví netřeba mluvit a dva cyklisté mají radost, jedou vstříc. A ptal jsem se i svých studentů, protože jsem si dovolil slyšet jejich názory, když mi ho pak neřekli, jestli mám pravou fotku také dát. A nikdo neřekl, že ne, tak snad vás to nikoho nezarmoutilo, že to záběr na dva důchodce, kteří mají radost toho, že jsou. A že si i v okamžiku takové chvíle neviditelnosti sdělují něco. Sdělovat se dá různě, že? Nemusíme to hlasně nějak proklamovat, stačí se podívat, stačí se usmát, stačí si se chytnout za ruku. Další snímek nám ukazuje jedince s mnoha, které vydáme denně, kteří už rezignovali, kteří
možná patří do kategorie nějakých těch už lidí, kteří ztratili domov, kteří mají ve své tašce celý svůj majetek a čekají na nějakou almužnu od druhého, aby měli na krabicové víno, aby přežili. Tak je hezky, že na tom snímku. Určitě to rána nějak přežije, ale co v zimě. Určitě znáte takových lidí hodně a blíží se smrt, ta nějaká zubatá, která se blíží. Velmi nepříjemné. Co zadle, paní? Určitě v nějakém šlechtickém sídle, ale v ohromném sále je sama. Má blikající obrazovku před sebou a když si představíme v našich podmínkách člověka, který taky na něco čeká. Má určitě venku krásné počasí a ta paní sedí, čeká smutná. A co ten pán? Je na zastávce? Je trpělivý opravdu? Nebo na něco čeká? Říká se, že stáří má svůj takzvaný poklad tím, že člověk dokáže čekat. Ale je to dlouhé čekání, někdy umoří. Takže je otázka, jestli opravdu čekat dlouho, nebo raději takto. Tento snímek jsem považoval za ohromný. Určitě z nějakého zařízení a představte si tu radost těch imobilních jedinců, když na tom dvojkoláku jedou. Mají radost. Z toho jejich pohledu, nevím, jestli závodili nebo ne, ale je vidět to nadšení. Je to spolu a že si mohou hodně říct. Objevil jsem v literatuře, že existuje takzvaný nový typ stávky. Nevím, jestli ho chcete přijmout nebo zavrhnout, ale snad každý by si mohl říct aspoň trošičku maličké krédo, že bychom měli žít podle sebe, podle vlastních představ. Každý máme jiný názor na to, jak chceme stávnout. To znamená najít si něco, co nás potěší, co nás pohladí, co nám každý den něco přinese pěkného. A dostáváme se, prosím, k tomu, co jsem tak trošku získal od, nemohu říct přítele, ale učitele, kterého si hrozně moc vážím. A pokud jste slyšeli jméno profesora a další tři tituly Jiřího Mareše z Lékařské fakulty Hradecké univerzity, prosím, snažte se od něj čerpat hrozně moc, tak jako já, z jeho knihy Třídílné o kvalitě života. On se tam obrací kromě jiného tady sdělení různých domén, jakýchsi oblastí života, kam bychom měli zaměřit naši pozornost, také, že přibližuje model, variantu života od holandské osobnosti Ruth Venhovenové. A teď bez komentáře, jenom vašim očím, nechám tu čtveřici, prosím. A nejděte si tam to, co chcete, a kdo bude chtít, tak vám to pošlu, protože ať zbytečně nehledáte. Protože se jedná o tak vzácné poučení pro ty, kteří, a to si přiznejme, jsme stále nepoučení. Pořád hledáme nějaký zdroj, kde se můžeme posílit, kde se můžeme nějak obohatit. Můžu? O smyslu života jenom jeden obrázek. S tím, že chci upozornit, že vlastně se všichni pohybujeme na nějakém jevišti. Jsme členy nějakého velkého komparzu a je jenom na nás, jestli si ten smysl v sobě, druhém, okolí najdeme. Jestli opravdu budeme zapšklými, nebo se budeme radovat. A jestli budeme nepřijímat, ale hlavně rozdávat těm druhým. Další dva snímky nám nabízejí pohled na to, co už je typické možná pro toto pracoviště pohybové aktivity, protože jsem našel snímek takového rozhodného řidiče, který pravděpodobně se řídí 30 po dálnici, ale jede. Je šťastný, že ovládá tady to vozidlo, že je pánem silnic, že má za sebou frontu, tak to je mu jedno. A ten druhý snímek, promiňte,
mně se líbily ty čotice dvou koupajících se lidí, kteří si taky chtěli něco říct vzájemně. Víš, to říkali Olipkem, že to je úplně vedlejší, ale že byli šťastní. A chceme být šťastní přeci každý okamžik, každou chvilku. A nebo teď stáří jako dar a štěstí, nebo utrpení a zklamání. Máme tady dvě trojice, snímku. Ti nahoře by možná měli radost z toho, že je někdo viděl na nějakých toulkách přírodou nebo při nějakých manuálních aktivitách, tam uprostřed. Moraváci pravděpodobně poznají kostel, takže já nad Sázavou. A ta druhá je snímkem osob, které už za sebou mají určité zklamání, ale přesto škoda, že jsem nedal nějaký čtvrtý, protože i ta poslední pravodole odkryje svou tvář. A uvidíte, že případné prásky se rozjasní, protože vždycky přijde. Je tak, jak přírodě, že jsme si mysleli, že to jaro nepřijde. Za 14 dní už máme po jaru skoro a už se těšíme na 2 minuty. Já bych já to věděl, že to bude dole. Promiňte. Bez komentáře. Myslíte si, že opravdu je stáří koruna života? Nevěřte tomu, to říkám svým studentům. Ničemu nevěřte, co říkám. Sami si to prožijte a že by se měli osoby motivovat, že by mělo být k dispozici podpůrné prostředí, ale to si tak trošku vytváříme sami, že? Protože jak jsme k druhým, tak oni jsou k nám. Co přináší stáří pozitivního? Máme tady výčet nějakých 6 bodů. Můžete souhlasit, rady nesouhlaste. Co přináší stáří negativního? Hlavně nudu, pokud nejsme aktivní. Prosím. Aktivita především. Já vím, že nestačíte, nemějte mi to odazné, pošlu to všem. Pohybové aktivity, hlavně výhody, takže vzhledem k tomu, že se snažím pravidelně sportovat, a jestli mě pozvete na vaši velskou desítku, tak rád přijdu, pane kolego, jestli mě pozvete, rád přijdu. To z toho nevyšlo. Ale tady jde o to, že když vidím, prosím, 80-leté a 90-leté, kteří se snaží, ať už zholeni, anebo po vlastní ose, je to jasné. A jsou schopni. No, nejedou do Bostonu, že? To je vedlejší. Další trojice snímku já upozorním jenom na tu poslední vpravo dole, s tím jenom, že jsem viděl snímek osoby, jako kdyby nějaká koláž, jak ona se postupem 10 let ta paní jaksi smršťovala, ohýbala. Bez komentáře, ty zážitky ve stáří, abych došel k tomu, že jsme tady na zážitkové konferenci. Co vám mám říct? Vy jste slyšeli z úst pana profesora Riedla spojení mozku, srdce, rukou, umění přijímat, rozdávat, takže to všechno víte. Závěrečné poznámky o moudrém člověku. A dostávám se k několika posledním. Myslíte, že promarnil ideální čas? Bude mít ještě šanci, starý člověk? Určitě ano, prosím. Věřme tomu, 100%. Jestli to se to nepovedlo dneska, zítra se to povede. Pozítří, každý další den. Nezoufejte, ten pán taky nezoufá, je smutný, ale podaří se mu to. Přeci nebude čekat holí. No tak. On má pevný stisk té hole, pokud se díváte pozorně. Je rozhodnutý, že jde dál. Život nekončí dneska. My se těšíme přece. Máme taky nějaký mírník, ke kterému směřujeme. Nebo tato paní, vidíte, prosím, to je jistým? Je to její jistým? Neříkejte, že to není. Ona nemá hůl, ona skáče pořád. Ať je zážitková pedagogika, vy všichni. Děkuji vám za pozornost.